Chtěl bych vás pozvat na letní školu Občanského institutu, která je výjimečným místem, kde se můžete setkat se zajímavými lidmi z mnoha oblastí české politiky, ekonomiky, biznisu, justice a kde je v takové velmi neformální atmosféře, která se výrazně liší od všech velkých konferencí, přednášek, různých debat, kterých je po celý rok v Praze plno, možnost promluvit si v takovém menším kroužku, vyslechnout si zajímavé přednášky a probrat mnoho aktuálních věcí, které se právě dějí. Ten program se vždycky snažíme hodně uspůsobovat a ta témata přesně tomu, co je zrovna v té chvíli aktuální, co jsou taková, řekla bych, horká témata domácí politiky, zahraniční politiky. A naší ambicí je dát vám jako studentům možnost hlubšího hledu do toho, kam směřuje Česká republika, Západ, Evropa. Tak doufám, že si najdete čas a přijedete do Krkonoš.